Franto, víš o tom, že dají Tomáš Novák dneska na fotbal? Ho zavřeli na týden doma, nebo co? Nejvíc. Franto, přihlaš se, víte, tež. Jo, sorry, ne. Kolik vás bylo? Co uděláme, ty vole? To jsou úplně lůzy. Jo, David mu koupil nějaké snad. Formace jak pičuš toto. Mě boli triceps. Na to pojď, na to, vole. Franto, mám pro tebe nepříjemnou zprávu, ale... Teď nejsem Herkules, teď jsem Zeus. Franta už čeká, že čekal, že bude strejda. Já vím, na co ty myslíš, Franto, já tě mám prokouknu tého. Hovada. Já myslím spíš, že by tě napadlo, jako že v noci mrzlo a včera jsme betonovali, nebo tak něco. Že budeme dělat stěnu znova. No? Neslám si ty zvuky, tak nebuď kokot. Konečně slyším něco. Chceš dneska to? Já bych to chtěl. Karle, ty máš 3 minuty, když jdeš po schodech, rozmyslet se, co mi chceš to říct. A přijde a řekneš, a chceš to? Jiří. Chceš to? Kokot, jeden. Teď se směš, ale za chvíli se nebudeš. No tak chceš to nebo ne? Jako co? No Jura si to chce. Vole, je slušnost odpovědět. Jo, chci to. Tak budeš krávat brambory. Stejně krávat budeš, bo teďka se na to vysral, protože máte 30 dnů prázdniny, tak... Ale ty ne, ty děláš všechno, říká. OK. Že to je Jirka. To mi vyhovuje. Nemám problém. OK, já taky. Jo. Takže Jirka Božka. Takže taťka se bude vyblované, vyhovné. Já jsem byl včera vypusený den, ale on má problém. Ty píčo, ale zase jako celý den zmenku nebyl, tak... Jiří, nemá cenu se nic nijak vymlouvat, že to bude dělat taťka, víte. Přesně tak, to nemá to cenu. Není to, není šance. Není cena, není šance. Šance. Tak se s taťkou vyštípl to. Jo, to nelze udělat. To nejde. Nejde. Buď řekneš taťkovi, nebo... Nebo konec. Nebo konec. Konec, nedá se. Hoši, to je naškod. Konec. Já když řekni tátínkovi, že za chvíli jdeme na fotbal, takže... Takže si chce obědvat na čeho, až kráme brambory. To co to chtěl Jirka říct, víš? A jako jestli tohle se mi dělá tady... Máš na to celou dobu. Celou dobu ho hodnotí, takže asi těžko celou dobu. Tak, teď máte 40 minut. Neč, hlubu, ne, hlubu a běž pryč, otcu, ztratil si právo tady být. Rozumíš? To budeš dělat ty. Byl jsi vyhoštěn, no to klidně udělám, já s tím nemám problém. Neudělá to Jirka. Já jsem nesmrtelný, pro mě čas neexistuje. Udělá to Jirka. A já jsem zase Kamacos. Po Frantovi druhý nejlepší hráč tady v téhle hře. Karle byl tata, volá tě tačka. No tati! Ty vidíš, kdyby tam něco díky, ale to se nějak zmrt. Protože to byl. Tu vole, kde je? Je naše nebo ne? Tam to jde, ten piču. Ježiš, ten karma.
Pojď, Kámy. A ty něco bereš s tou postavou, nebo jak to máš? Nevím. Teď jsem nějak málo bral, ale to je fakt. Bacha, Hunko. Hunko. No bo já jsem to, že jde byli na 3 na 3 jenom, a ne tady. Já ti řekl, že jdeme na arenu, ale vybíral jsi snad boha, aniž bych věděl, co hraje. Čekaj, hudba, já nemám rád tu kundu. Rám to zbývě, jo, máš hudinu. Já vím, že tak často, jak Jirka potřebuje, nemáš hudinu, no, ale... Budu fajn, kdyby jsi měl tak často. Tohle to je svýho, nevím, já nevím, ale spál mi skoro. To je pro vás pendlo, vypadá nově, ne? Další kombaj. Na to, stáhneš něco? Počkej, vojáky zabijem. Titána zabijem. A humbac. Nejdeme spadovat, vole. Nemůžu, vole, ty nás tu tlačí stroj, vole, velký. Koko bráníš, ty chvíli domů točíš. Dívej, zase tu po nás běla ta Amakunda. Nám to pomožně. Nevím, jestli baví zločit se mu tého, nebo... Jiří. Karle, přestaň mluvit. Jestli chceš mluvit hovna, tak je nemluv. Když chceš nemluvit hovna, tak je mluvit. Já nemluvím hovna. Brambor říká tačka, že... Mlč. Tak se s ním vyřeš. Co jsi si nekoupil Edgy do prdele? Vyřešla F6, ne? Arenu zastanou, kdo to vymyslel? Hraje NML, hraješ hovno. Když chceš mluvit hovna, tak nemluv. Ty si kam, a co zvolá, máš to mitigaty. Rám toho fotbal bylo lepší, neboj. My si pomůžeme dát víte. Já jdu ven. Jdeš ven? Nejdeš. Ty na kompu nebudeš. Budu, ty jsi neudělal nic, dokud já neuvidím, že ty něco děláš, nebudeš na kompu. A co mám dělat? Nevím, nějakou práci. Jakou? Nevím, třeba ty brambory běž nechtěla. Já jsem teď dělal cibuli, takže mám smolu. Už si neviděl tu práci sice, ale zhrnu. Já jsem se ptal mamky, jestli máš nárok na to být na kompu. Protože ty jsi na něm moc. Ne, já se jde tam, můžu jít na kompu. Překlad mamky nebudeš, protože ty jsi nezodpovědná osoba. Ty zase řekneš něco, ale Karol nebude na kontu. Nic zase ne. No, ale já si jde. A brambory stejně škrábat neumím? Právě proto je budeš škrábat, aby ses to naučil. Víš? Chceš takhle se mnou zacházet? Jo. To také, tak se naučí hrát zároveň, protože neumíš. Právě proto budeš hrát. Nebo se neudřeci, už se to taky může. Ach, Karle, vole, až ty pochopíš, že život je úplně něco jiného než kom, tak budeš šťastný člověk. Karle, až ty pochopíš, ty naše mladé léta, jak jsme tady venku stavili bunkry, to ty ani nevíš. Ty furt jenom na kompu sedíš, a nic neděláš. Přesně to tak mluvíš ty. Vypadá to blbě. Píču se. Eminem, no.
jsme mohli dvě minuty zabrat, že takže ty dveře. Nedělej, Karle. Jsou zamkle, asi z nějakého důvodu. Vlastně prostě netrefím ani nic už. Netrefím nic už. No za to bude už arena. Netrefím nic ani píčku. Pěkně, Franta. Čo, kámo? Jaký jsem dobrý s malým prstem? To dobré. Víte, co říkáš? Pane žubu. Já mám 40, to je pár kilů na konci. Ne, dobré, do prdele. Pičovali nás bytlali. Víte, tak ale Jirko, vole, to je horší jak Karlovi vysvětlovat. Co? Že proč utočíš furt sám? Tak běž aspoň s Frantou. Tady má druhou. Počkej, já už tam budu. Ne, zaskuj si sám kurva na tu stranu. Tam má teda sudná zvětšina, oba píči. Díky. Jdeš domů, ale když se nechaj zabít znova. Co? Co? Ty vole, ten vidět nevzal, 12. Tu jsem Franto, a pojď pomoct zprávo, bo tam je vypnul jen zumbat všechny. Ne, ten stroj aspoň zabíte. Godlike, jo? No tak ještě triple. No, chladná. Teďka jenom gang. Neudělá nic, když je sám. Možná nás akorát všechny zabije, no. Tam to jdeme na fotbal. Čumím si, oba dva dali Aegis. Co vám to bude lépe? Nebo tohle je tragédie. Lyrika epika drama. Lyrika epika drama, lyrika epika drama. Dáme potom tři nápisy, jo, a uvidíme. Slow down.
Ne, prostě nedojdu na respawn. Teď jsem se rozjel. Čmach ho toho buzíka. Já jsem mrtvý čmach. Čmach ho toho buzíka. Rám to tak jedem, no. Rám to oblíkám se a budu u tebe za 15 minut, dobré? Nebo za 10. Měl bych tam totiž tedy dřív a zakopat si ještě předtím, víš? No prostě v randu za 10 minut jsem u tebe, takže 50 přesně jsem u tebe, jo? Ne, ne, sám, 50 přesně jsem u tebe. Nemůžu být Joši? Ne, kašlu, že bude něco si hotový. Ok, tak jdu radši na kompu. Ne, nemůžu jim říkat, že to je kašlu, nebo šosu. A akorát toho snad to půjde odpoledne líp. Nebuď tak nežení, jak se budeš odsouhlet. Já? No. Lešku. Máš flešku? No, mám flešku. A kolik místa? To nemám. Ranto, máš flešku? Hodně místa? To nevím, co chce. Mámka chce flešku. Tak vemu Jirkovi, když tak si ho pak vezmeš zpátky.